máme tady gepardí rodinu, kde máme vlastně matku samici, která k nám přišla z Vídně, je stará 4 roky, jmenuje se Femi. A společně s naším samcem Jerrym, který je původně z Ebeltoftu a který mu je 6, splodili 4 koťátka. Narodili se 14. května, takže teďko jim je 3,5, skoro 4 měsíce. Nedávno ještě byli u nás na odchovně na zázemí, kde mají vlastně klid, probíhá tam ten základní odchov po těch prvních měsících a nyní se přestěhovali do expoziční části, kde se později představí lidem. Teď teda zkusím, jestli se trošku nerozhejbou, protože je vedro, takže odpadli ve stínu a nahážím tam králičí nožky. Taková dobrůdka pro ně, tak uvidíme, jestli přijdou. No. Feminko! Femi! Koukej, co mám dobrýho? Piškoti! Ale! Pojďte se podívat. Feminko, no, hele, dobrutka. Koťata se tady zatím zvykají na nový a větší prostor, takže zatím je návštěvníci nemohou vědět, ale 28. září proběhne jejich křest, takže se přijďte podívat.